Takže nazdar lidi, já vítám u Car Factory. Tak a jsme tady zase po pár dnech. Po pár dlouhých dnech. A nanosíme materiály a v minulém díle, jestli sledujete moje videa pravidelně, jsme koupili nový auto, který tady budeme prodávat a který už se nám tady dělá, je to Smartík. Pro 15letý říže krásný auto a materiál máme, takže bychom rovnou mohli tady to auto zčeknout, který už je hotový, koukám, a já to rovnou risknu, prostě ty peníze věřím, že nám dá, paráda, a teď už tady musíme dodělat zase tohleto. A mimochodem napadlo mě, že bychom si mohli udělat novou sérii, protože vím, že vy byste chtěli určitě něco novýho. Ještě to taky dělám. No, vím, že byste chtěli určitě něco novýho a tím bych učinil The Long Drive. Určitě znáte, natáčel to House, takže běžte se na něj podívat a dejte mi vědět, protože já si myslím, že by to byla fajn hra a rozhodně by mě to bavilo a myslím, že i vás. Takže ne víc jak tohle, samozřejmě série, co natáčím, jsou bomba, ale jakoby je to na vás, takže mi dejte vědět, prosím vás, do komentářů. Hele, dobrá zkouška. Oni tady mají ještě Halloween. No, trochu se ospalí, ale to nevadí. Černý autíčko. Tak, hezky tady dáme tady ten proužek. To ani nemusíme dělat podle toho. Dáme sem kolesa. Sakrš, dobrý. A jdeme rovnou zčeknout tady tohle fáro. O ne. No jasně. Tady to fáro si taky prodáme za pár penízků. Hlavně bych neotálel a kupoval nový pak pracovníky a další věci. Koupíme to tady za nejvyšší možnou cenu a máme dost peněz, takže rovnou jdeme něco nakoupit. A rovnou bych asi koupil novýho Workera, to je asi k ničemu, novější auto, který nám bude dávat hodně víc peněz. Nakoupíme si tady asi i ne, peníze si budeme šetřit. Musíme materiál. A nebo, ono je pravda, že ten materiál by se nám hodil. Ne, koupíme to. Tak. Samozřejmě to BMG, co jsem natáčel minule, tam byly, myslím, 2 nebo 3 lajky, takže ještě 2 a natočím pro vás tu sérii. Samozřejmě bych byl rád, abyste to dali co nejdřív, protože já vím, že jste skvělí. Vlastně pro youtubera jste největší komunita, nebo to nejlepší, co má. A já furt nevím, co dělá tady to. To mi můžete napsat klidně do komentářů. Pak tady budeme, koukám, moc mít asi i druhý ten pás. Což si myslím, že jednou se nám bude hodit, ale loot drop. Jedeme si pro loot. Nevím, kam to spadlo. To je asi jedno. Nechcem boss fight. Tak, dáme sem kolesa a bude to všechno v chillu, si myslím, protože už budeme mít všechno hotový. Prodáme to hned, jak budeme moct a budeme šťastní všichni. Než on to namarkuje, to bude taky týden. Tak, makáte, co můžete, makáte, jsem rád. Tak, ty tam namontuj tu karosérii, přivař to tam. No jo, Beetle. Kdo by neznal Beetla?
Tenhle zrovna je ale v hnusné barvě. Takovej žlutý Beetle je pěkný, nebo modrý. To si myslím, že žlutý je fakt jako pěkný Beetle. Protože to máte fakt Beetle jako Beetle už. Prodáme tady tuhle hovadinku. Tak. Dekorace si tady koupíme a víte, že jo. Au, nevyzbyly peníze. Tak, Beetle tady prodáme hned. Sepiš to, tak, ty bláho, to už, teď už se ta cena pěkně zvedla, jako, musím říct, že fakt jo. Jo, stromeček. Tak, já bych rovnou tady dodělal tady tohle, další autíčko. Fáro. Já si těším, že nám to budou všichni dělat. Všechny pracovníky, protože ty bláho, hele, asi bych si na něj teď i rovnou šetřil. A nechcem, hele, než oni to dělají, já sem dodám nějaký ty materiály. Takže sklo, materiál dropper, další materiál dropper, další materiál dropper. Tak, všechno tady nadropujeme, co můžeme, toho tady dáme. Tak ještě jeden dokonce na pásu a pojď. Jest, takováhle barva na Beetla. To je, kámo, bomba. Samozřejmě já jsem trochu přes auto, takže jako Beetla úplně nemusím. Radši bych třeba Skyline, je pěkný auto. Samozřejmě nechci urazit fanoušky Supry, ale já Supru moc nemusím. Supra je prostě obyčejný pro mě auto a samozřejmě bez urážky. Já vím, že teď... Hele, než do těch komentářů začněte psát ty hejty, jaký jsem strašný, že nemám rád Supru. Klid, jo, já ji taky zrovna nemusím. No, tak taky se to může stát u někoho. Co ty víš, třeba zrovna ty, co sedí za tím mobilem, nebo za počítačem, nebo za televizí. Tvůj kámoš taky nemá rád Supru, no, třeba, já nevím. Klidek. Prodáme to tady za nejvyšší možnou cenu. Oh. Ne! Tak to je poprvé, co nás skemli. Ach jo, tak teď už si to asi netroufnu riskovat úplně. Ale... Samozřejmě, kdo hraje tuhle hru, tak víte, že... sami, že... Už se to může stát, já to vím taky, ale... Tam já postávám mrkla, to je super. To, já nevím, že jsem blbý, nebo jsem si to všiml až teď, nebo fakt jako mrkla, nebo nemrkla. Mrkej! Jo, mrkla! Fajnek, kde mám vydělat tolik peněz? Já mám šancu. Šancu nemám. Tak, máme půlku z toho, co musíme vydělat, aby jsme mohli mít to krásný novýho pracovníčka, který mi bude dělat tohle, protože ty kola nejsou taková trvá, ale tady to mě vadí. Hrozně. Samozřejmě u toho The Long Dive to by mohla být fakt znamenně skvělá série. A je tam dost aut a hlavně motory tam jsou, takže pro mě by to bylo ideální, záleží jak pro vás. Dejte mi rozhodně do komentářů teda vědět, jestli byste chtěli, nebo ne, abych něco takového dělal. A my jdem tady dál nosit. Tak poslední materiál a jdem tam dělat tady tu karosérii, ještě ne. No hezky to, tak tohle není špatná, a že by se byla tak nějak hezká barva, to se taky říct nedá. Tak tady spevníme, tak, koleso. Já ještě odmiluji ten volant a teď mám tak zmožděnou ruku. Tak. Hodíme si tohle to hodíme prodat, halo. Jo, ono tohle ještě není to, jo, dobrý, tak teď už. Dneska mě nás dobrý, můžeme si jít dovolit do mého pracovníka.
Tak fajné. Šup. Tak. Já doufám, že pak to bude třeba i rychlejší, protože je strašně pomalý. Donosíme materiály. A věřím, že to bude všechno v pohodě. Tak, protáhneme si ruku. Tak, a hezky kolesa tady. A čekáme, než budeme vzdávat. Že jak vidíte, já mám jenom pořád tu small caru, kde máme small car, tady máme small car, ale věřím, že brzo si koupíme nový, nějaký, lepší už, protože už mi tady to taky jako celkem vadí. A už se nám tvoří další, co ti budeme prodávat. Dneska mě je dobrý, dneska měl nás, to je v pohodě, teď bych si vyšetřil rozhodně na toho posledního pracovníka. A než oni tady dodělají tu práci, to bude týden, takže se tady stínu v pohodě donosit materiál. Dokonce i prodat tamhle to auto. A to risknu, protože prostě mě nikdo skvělat nemůže, že jo. Ironicky může. Kdokoliv. Byla by to škoda? Byla by to velká škoda, protože teď jsem si to vzal úplně k prdu. Dobrý, vyhodíme to tady do kontoše. A než oni toto, já tam zase nosím materiál. Aspoň tady budeme mít co dělat, nebudeme stát na místě. Boom, tak. A ještě tamhle to dojdem prodat. Tak. Ne, já to riskovat nebudu. Teď už ne, jako já se to trochu začínám bát, protože přece jenom už nás jenom oskemovali, takže víme, jaký to je. A podle mě, já nevím vůbec, kolik stojí to poslední, ten poslední pracovník, nějakých 80, myslím, že tam bylo kávy, to samozřejmě, myslím, to už se přetočit to video, já ne, protože teď natáčím, takže, a bylo tam 90, yeah. Failing drop in special item. Ne, mi to je jedno. Tak jo, jedem. Tak, nasedáme je, uděláme brm, jedem. Tak, a jsme tady, yeah, dropik padá. Pojď ke mně. Set gemu. A jdem domů. Tak. Jsme tady, donosíme kolesa. Tak máme kolesa. Než nám to sepíšou a tohle, tak já tady krásně stihnu nosit ty materiály. Tak a jelikož je dneska úterý, co to video vydávám, tak přeju, nevím co, hlavně ať se máte pěkně. Už to mám sepsaný, takže já to běžím mám to prodat s Camerovi, mě ale pěkně video prachy, když mu to neprodám. Dneska mě je dobrý, tak teď jsem na toho teď jsem šťastný, protože to Camer nebyl. Dobrý. A teď mám všechny pracovníky! Vlastně jediný co, teď musíme už tady donášet materiály a to bude všechno. Nic jiného už nemusíme a ty videa z toho Robloxu netrvají krátkou dobu, takže doufám, že se vám tohle video líbí. Já bych tady ještě, počkej, podáme tady pár aut, jak to viděl. Protože se nám je to tady fajné, tak materiálu tady máme dosti, prodáme ještě tamhle to auto a budeme si asi koupit nový.
Nebo uvidíme, co nám ještě prodají a tak. Ale věřím, že tady to a už si koupíme tady nový auto a jo, pěkný. No dneska jsme to udělali hodně, fakt hodně a je to taky znát. Menší z kamera, dobrý. A já si myslím, že tady tímhle už novým autem Ford Focus Fusion. Takže tady tím Ford Fiesta, tak Fiesto, my jsme tady teď koupili Brolet Flash. Oni to budou mít nějaký speciální název v téhle hře, ale velice pěkný a já si myslím, že tím bychom to video mohli zakončit. Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, dejte tady like, odběr se zvonečkem, ať vám neunikne žádný další video, já tady kopím auto od Skermera a čau.